A táto scéna odštartovává druhý dielik. A táto žena? A jej ústa teraz položí otázku. Tuna? Na tohto umelca. Prosím. Kamile, tvý dětství jsi říkal, že bylo tady v Ostravě? Kousek od Ostravy. Kousek od Ostravy, ano. Pamatuješ si z dětství nějaký specifický vůně? Specifické vůně? Pravá česká káva. Ne ta ihlavanka. Rodiče si ji dávali po ránu. Ano, ano. A jinak z těch vůní ani tak moc ne, protože tenkrát těch vůní moc nebylo, že? Co vůně z kořice, vanilky na Vánoce, vanilka. Pečivo? Pečivo ani tak nemusím, ale miluju tyčinky, volné tyčinky, nejvíc teda jako vanilkovou vůní. A nebo potom klasické z Japonska. Mm-hmm. A na toaletě používáš jaké vůně? Borovice? A nebo mořskou vůni? Citron. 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 Dovolte vstup, Kamil. Ako ti v dětstve voňal benzín? A cítíš rozdíl mezi vůňou benzínu v dětstve a dneska? Byl fascinující. A teraz tento objektiv zamierí na tuto knížku, která tu leží. 4 vznešené pravdy Dalaj Láma. Z tohto sa dá tušiť a vlastně vidíme to aj na tých 112 guličkách, ktoré má Kamil na krku. Kamil, ty a buddhizmus v krátkosti. Našiel si v ňom nejakú oporu? Našiel som mi oporu. Zachránil mi život. Buddhizmus. Po smrti mého syna jsem se upnul na buddhizmus, který mi dal prakticky rozřešení veškerých problémů. Hmm. I přesto, že ten život ti přinesl i takový špatný, přivál špatné věci. Máš ty obrazy nádherný, bych řekla. Pověz mi prosím něco o tomto obraze. O tom bych se moc nezmiňoval. Jako. To jenom mezi náma. To jsem měl hodně velkou depresi. Tak divák si tam sám proloží pocity své. Další otázka. Mal si někdy v svém životě chuť vykonať požiar? Mal si chuť založit požiar, alebo nie? Ne. To by mě v životě nenapadlo. To ne. A zmrzlina čo? V dětstve. Mali jste nějakého oblíbeného zmrzlinára na rohu? Chodili jste na pistáciovou alebo rieškovou? Zmrzlináře jsme neměli, ale měl jsem rád vanilkovou. A to se jmenovalo ledňáček v takových kelímkách. Hmm. To bylo úžasné. Za 50 halířů. Prosím tě, a kde tě tvoj taky umelecký vkus, alebo kde tě tvoj cit, kterým impresionistom? Napadá tě nějaký impresionismus, impresionista, maliar, čo na těba velmi zapůsobil? No, impresionisty miluji. A nejradši mám Van Gogha. Hmm. Toho mám nejradši. Hmm. Ještě by mě zajímalo, Kamile, tvé chutě. Kam se upírají? Chutě. Například z jídla, z pití, z alkoholu. Tak. Z pití káva, dobrý čaj, nejradši olong. A z jídla mám strašně rád kořeněný jídlo. Hmm. Víceméně asijskou kuchyni. Hmm. Chuť sojové omáčky. A jako nealko, nějaká, sladký pití nemusím, takže asi. Mm. Prosím tě, keď se někdy do tvojich vnímavých rúk dostane nějaký kov, například olovo, mosac, železo, s kterým z těchto kovů si tak viacej pohraješ? Skús se teda zamyslieť, máš nějaký cit, nějaký sklon, že preferuješ nějaký kov před iným kovom? Cín. Cín? Mm. Mm. Tou farbou, alebo jeho mekosťou, alebo... Jak by si to zdvojnil? Tím, že se vlastně spojují to sklo. Čiže tě vytráže. Tak. Mm-hmm. Že nepoužívám olovo, používám cín. Mm-hmm. A je to úžasný. No? Vytráže jsou nádherná věc. Jako, povedzme, obdivoval si někdy vytráže v některých českých kostelech? Chodím rád do kostelu, než bych jako prostě tam chodil se modlit nebo prostě na kázání, ale... Rád navštěvuji kostely, protože mě nabíjí energii. Mm-hmm. Okoukávám vitráže a nejpěknější, ale jsem viděl asi ve Španělsku. Mm-hmm.
v Barceloně, ve Valencii. To byla ta cesta na té motorky, alebo to byla taky, jiná cesta? Taky, a pak jsem tam strávil asi 3/4 roku svého života. Prosím tě, keby si mal napodobit zvuk toho motoru, tej motorky, na které si putoval světo, můžeš ho trochu napodobit? Byl to dunivý zvuk, alebo... No to byl bublavej zvuk. To bublavej, byl... zkus ho napodobit, obohať tento záznam. Nevím, jako to nejde. Tak jo, další otázku položit na ta krásná žena. Mě by zajímaly, Kamile, barvy tvoje, oblíbené a i neoblíbené barvy. Jaké nejraději používáš? Tak jak vidíš z obrazu, tak nejraději mám bílou, černou, bordo, tyrkys a zelenou. Jo, a ještě oranžovou. A ne, nemám, nemusím teda růžovou, to vyloženě jenom na zakázku. A možná ještě taková nějaká špatná žlutá. Takže okrová třeba. Třeba. Pane malíř, zvířata. Máte nějaké také zvíra, které vás zaujalo? Například, já vím, jsou to plazy, alebo jsou to klokani, sloni? No, plazy. Plazy? Plazy. Já jsem se tak spýtal, lebo jsem si všiml někdy na jednom z vašich obrazů, myslím, že ještěrku. Po slovensky jaštěricu. Ano, jaštěrice miluju. Jak to je vlastně s tými plazmi? Kedy jste rozpoznal jste v sebe akousi príťažlivosť do světa týchto? No, tak... To jsou obratlouce, alebo jak jsou vlastně? Čo jsou to plazmy? Zhruba v 9 letech. No. Uh-huh. To jsem studoval ve studovně v knihovně. Uh-huh. Herpetologie. Herpetologie se to nazývá odborně? Ano. Mal jste někdy doma i mloka? Měl jsem čolky. Je to legálné mať doma? No, ako je to dneska? Dneska to není legální. A vtedy ano. Tenkrát to jako nevadilo. Že? Mal jste v dětství aj želbu? Ano. Jak se volalo? Aké jste jedal jméno želve? Julinka. Julinka. Pozrime, koľko citu v tomto mužovi sa skrývá. Želva bola Julinka. Kamile, tvý meditace se odehrávají v tomto bytě? Odehrává ta největší a nejlepší se odehrává tady v tomto bytě. No. Jinak se mi podařilo i venku něco, ale tady to bylo takové nejintenzivnější. A v tvojom dome susedské vzťahy jsou vrůcné, alebo jsou chladné, jsou neutrálné? Aké jsou? Našel si tu nějakého suseda, který se pekně usmívá, alebo většinou jsou to tváre strnulé, poznačené touto súdobou v úvodzovkách kultúrou? Tady se sousedí jako vůbec neznají. Takže... Neznají se, míjejí se na schodě. Míjejí se. Takže... Prosím tě, já mám takovou otázku. Vás, milí diváci, poprosím, abyste ma unáhleně nesúdili, že jsem nějaký odchyl alebo úchyl. Vieš rozoznat na toaletách, keď vojdeš na toaletu, či tam pre tebou bola žena? Ne, protože chodím na pánské. Já jsem ho nedostal, já jsem ho chcel nachytať a on se nenechal. Kamile, zajímalo by mě, tento hrníček má jakou historii? No, tento hrníček je po mé babičce, možná prababičce, do kterého mi vždycky na chatě, kterou jsme měli v Rožnově, pod Radhoštěm dělala kakao. Kakao. Takže já si ho pamatuju zhruba od těch 3-4 let mého života. Takže hrnečku je hodně let. Hodně let. Řekl bych, že moc. No. Prosím tě, mě ještě zaujala ta téma japanismus. Ty a vůbec tieto východné ríše, ako to tam vzniklo? To si viděl kedysi v dětství film Kung Fu. Ako se to naštartovalo? No, tím, že jsem dělal bojové, asijské bojové umění, tak jsem se začal zajímat vlastně o Asii. A potom, nezávisle na tom, jsem se sešel s kamarádkou jednou na kafe. A ona dělala numerologii, astrologii a takové ty věci. A byla strašně zvědavá, co mi vyjde, jako co jsem byl v minulém životě. Aniž bych něco moc jakože říkal, no tak mi tam vyšlo, že jsem byl jako bojovník, vlastně samuraj. Posledná otázka, máme nějakých 15 sekund, mal jsi někdy blchy? Ano. A kde jsi jich chytil? Od psa. Ďakujem ti a o chvíli budeme pokračovat v 3. seriáli.